Zpátky ještě k zápasu Boleslav Sparta. Viktor Olatunji tam v jednom momentu možná zahrál rukou, se to přezkoumávalo, spekulovalo, nakonec komise uznala, že penalta se nekopala správně, že ty záběry nejsou průkazné. Tak se zeptám, jestli tam někdo z vás tu ruku vidí, případně penaltovou ruku. No, tak asi se tam ty ruky to dotklo, ale já myslím, že už jste tady několikrát rozebírali, že prostě takovýhle ruce se pískat nemají. A že je samozřejmě... To tam skáče takhle? Já vím. Ale je to prostě nechtěný hraní takový... Ale zase to je nejhorší, že prostě některé takovýhle ruce odpískaný byly. Takže ty rozhodčí si prostě můžou vybrat. A vlastně neudělají chybu. A to je jako nejhorší. Že prostě není jasně daný, tohle je ruka, tohle není ruka. Že prostě ty rozhodčí mají tu moc rozhodnout si to sami. A tady, když to neodpískal, tak VAR neviděl zjevně pochybení toho, že to prostě takže asi ten záběr nebyl tak zjevný, jo? Nebyl zjevný, ale hlavně to je opravdu skrumáž, že jsou 3-4 lidi, kteří do sebe různě strkají a to v podstatě vlastně ani neovlivní, že do tebe někdo lehce strčí a no to prostě nedá souvně, takovýhle penalty nemají být pískan. Neovlivníš to, ale někdy jsme právě odpískali. Ať se píská nebo se nepíská. No jasně, jo, souhlasím, že tam potom dostaneš tu situaci, že si někdo vybere nebo někde se zapíská, někde se nezapískají. Hmm. To je ta, samozřejmě potom ten problém. No.